Budeme teda public výjimečně a půjdeme challenge, že půjdu hrát a za každý sprostý slovo jakoby musím vyhodit zbraň, prostě jak se mi zamkne slot, jestli to chápete. Prostě mám 5 slotů a řeknu třeba kurva a bum, mám už jenom 4. A nepočítal bych do toho vole asi. Třeba vole není úplně sprostý slovo. Tady. Ok, jsme tady sami, easy. A je dobrý. Naletím se, vezmu shieldy a dám pushovat. Nevím, jestli to je ono, ale dám ho zabít. Oh shit. To pereversátu, kde si vzal, čili. Dobrý, uklidně to. Co to je za hráče? Co to je za tapeka? Co rozhrát, nemám vůbec ani ještě. Já nějaký matrál mám musel na mě. A zase proč bych mluvil prostě jakoby, když nikoho nefajtím jen tak, že? To je taky sračka, že? A už jsem to posral. A vlastně já to nemusím nejvovat. Mám jeden slot minus. Ok, navadí. Navadí. Dobrý, nesmím používat úplně poslední slot, jo? No, jeden slot prostě musí mít volný, jo? Jeden slot, jedno jaký. Jeden slot musí mít volný. Ok, proč tady mám 5 FPS? Dobrý, kámo. Nice, vyžerme ho. Já jsem vrač. Hej, easy, to bychom měli. Tak. Na, proč jsem vázal broku. No, jestli jako pojedeš dál, jo? Halo, stůj, kamo. OK. Ty jsi dobře mimo, no. Můžeš mě říct, kam jako chceš utéct? Kam ta mapa není nekonečná. No, náš, no. Tak neumřeš teď, ale za 5 minut, gratuluju. No, že někdo fajtí. Ježiš, to je mentál. O. Tam zatím. Jedu na čeku do výpěň a dovolenou, co? Jedu na chatu, co? Okej. Ježně takhle dojde všechno matro, ale si budeš prostě takhle hrát, ježiš. Kamu jak hraje. No až teď přijede třetí borec klasicky. Padni. Tak. Halo, co mi dává? Slot? Kamočete, ale jako jak si mám asi vyměnit zbraně, žež? Vy jste to vzali až do kamo posledního písmena. Tady to challenge. Ho! Ok. Kamo, bude utíkat dál. Mám tady tak 20 FPS. Ale že mám tady 20 FPS.
jako já mám tady... Jo, tak ty máš přesně takový playstyle, který jsem očekával, takovýho borca, no. Víc cringe playstyle už ani mít nejde snad. Tak dobrý, doufám, že ti došlo... Ne, nedošlo ti to. Ne, ty jsi hloupej prostě, ty jsi legit hloupej. Jsi legit hloupej, kámo. Teoreticky. Čekajte, to je Mandalorian? Jo. Dobrý. Proč má M-ku, WTF? Čekajte, proč má M-ku ten bar... Ne. Aha, to je hráč! Ježi, jak si... Ježi, jak začal hýbat s tou M-kou takto. Kamo, jebe... Okej. Okay. Ježi, jak začal hýbat s tou M-kou tak... Na. Ježiš, tohle bude fight. Bude záživnej fight, no. Kamo, prosím, nech toho. Za mě to míníčka. Slot? Však jsem vyhodil míníčka. To jsem vzal automaticky, že jsem přes to prošel. Kam tam vážně tejpek? OK. Tam dole pro mě ještě jaký bude borec. 7 lidí, no, to jsou 5 lidí. Takže to si... To je prostý slovo. To je, jestli chcete, jako mě to je jedno. Skurma jsem právě dostal snipe. Může mi ta hra aspoň ukázat, skurma jsem ho dostal. A mě to ukázalo, že jsem dostal snipe dozad, ale za mnou zřejmě nikdo není. A to jako, tak tobě, kámo, taky trošku přeskočilo. Jako ty hraješ takhle, to je taky extrémek, kamaráde. No, ty jsi hodně velký extrém, bro. Měj se. Au. A, na. Počkej, zase mi to vzalo minička. Můžu nějak použít ten shockwave. Kamo, prostě hraju v basekách. No, já chci jít za tebou. A já vlastně, já to musím to nestihnu vzít. A nebo to můžu udělat takhle. To udělám takhle. Tak, dobrý. Dobrý, ježiš, to není možný. To nevím, co jsem jako chytil za lobby, no, tohle. Tohle je jako hodně zajímavý lobby v publiku, no. Zajímavý aim, měl něco lepšího a... Ný, miníčka mi to nevzala tentokrát. Tak, se mě bude snažil podkopat. Tak, dobrýče, tam mám 3 sloty. Teda. Okej. Okay. To byl flopper. A já jsem to podkopal, co asi ten loot? Hm. Nevadí, no. Kamu ty jako zase hraješ, jak ale.
Jo. Chápu. Kámo, ty máš jedno a takhle to editneš? Ty máš dobrý koule, no. To takhle editnou, když má jedno hápko. Zajímavý. Kámo, může mi to stavět? Užíváš, bro? Na, žádný takový. Kamo, hraš jak kokot. Sorry, musel jsem to slovo použít, protože jak, podívej se, jak hraje tenhle borec. GG. Nevím, jestli tohle byla hra publiku nebo arena. Každopádně change kompletní. Kolik jsem řekl z prostých slov? 3. Řekl jsem kokot, jebe a sračka. OK. S tím, že kokot jsem řekl schválně. To není zase tak špatný.